všechno doladí úplně do ideální podoby. A myslím, že se za tenhle krásný den, odpoledne a večer zaslouží také poděkovat těm, kteří se podíleli na tom, že tady dnes můžeme být, že tady máme skvělý program a že to všechno tady takhle funguje. Dovolte mi, abych poděkoval partnerům a sponzorům této akce. Já myslím, že jako prvního bychom mohli poděkovat společnosti Antony, to je firma, která plní uzeninami. Dále firmy... A můžete si odmítat ty uzeniny vlastně i tady, protože tady mají stány. Dále je to firma Kohout Company. Kohout Company má tak trošku dost prsty v tom, že to tady stojí. Byli pod tlakem, museli si velmi tvrdě máknout, ale tenhle svatostánek kultury postavili dobře a se vším úctou, takže děkujeme. Dále jeho české papíry větší, jak jinak. Tradiční firma, která tady od jakživa byla a pevně věříme, že tady zůstane a bude nadále větší zdobí. Dále chceme poděkovat firmě Capex. A děkujeme za potlesk. A Pivovar Český Krumlov. Ano, Pivovar Český Krumlov tady má taky stánek, zásobuje nás pivem a přestože nejsem žádný velký odborník, musím říct, že mě teda osobně to pivo opravdu zase dupra. Je to krásné znovu zrození krumlovského piva. Děkujeme společnosti Ever, České pojišťovně, společnosti Energo Český Krumlov a společnosti Laha. No a nedá mi to, abychom si nepřiřáli poličičku a neřekli jsme vám, že mediální partner této akce je Českokrumlovská televize. Dost bylo sponzorů, jak říká klasik, vrátíme se k hudbě. Jojo Band je kapela, kterou v listopadu 1975 založili Richard Tesaří, Vladimír Tesaří, Ondřej Dýma a Julius Novotný Kuzma. Já myslím, že neexistuje nikdo v téhle republice, kdo by neznal aspoň jejich největší hity.